So, of course, this is Dhruva Maharaj continuing his prayers, I presume. Takže tady samozřejmě předpokládám, tady Dhruva Maharaj pokračuje se svými modlitbami. Is that what's happening here? Yes. Exactly. Prayers of Dhruva Maharaj to the Lord Krishna Garba. Modlitby Dhruvy Maharáže k pánu Krishna Garbovi. And we'll hear that in a minute. My dear Lord, he says, in your impersonal manifestation of Brahman, there are always two opposing elements, knowledge and ignorance. Your multi-energies are continually manifest, but the impersonal Brahman, which is undivided, original, changeless, unlimited, and blissful, is the cause of the material manifestation. Because you are the same impersonal Brahman, I offer my respectful obeisances unto you. A tady tedy říká Dhruva Maharaj, drahý pane, v tvém neosobním projevu Brahmanu vždy existují dva protichůdné prvky, poznání a nevědomost. Tvé nekonečné energie jsou neustále projevené, ale nedělitelný, původní, neměnný, neomezený a blažený neosobní Brahman je příčinou hmotného projevu. Jelikož jsi tímto neosobním Brahmanem, hluboce se ti klaním. Purport by Srila Prabhupada. In the Brahma Samhita, it is said that the unlimited impersonal Brahman is the effulgence of the transcendental body of Govinda. In that unlimited, effulgent aura of the Supreme Personality of Godhead, there are innumerable universes with innumerable planets of different categories. Podle Brahma Samhity je nekonečný neosobní Brahman záře transcendentálního těla Govindy. V této neomezené záři emanující z těla nejvyšší osobnosti božství existují nesčetné vesmíry s jejich nesčetnými různorodými planetami. Although the Supreme Person is the original cause of all causes, his impersonal effulgence, known as Brahman, is the immediate cause of the material manifestation. Dhruva Maharaj therefore offered his respectful obeisances unto the impersonal feature of the Lord. One who realizes this impersonal feature can enjoy the unchangeable Brahmananda, described here as spiritual bliss. Ačkoliv je nejvyšší pán původní příčinou všech příčin, jeho neosobní záře Brahmanu je bezprostřední příčinou hmotného projevu. Dhruva Maharáža se proto neosobnímu rysu pána uctivě klaní. Kdo tento neosobní rys pána realizuje, může užívat neměnné Brahmanandy neboli duchovní blaženosti. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur describes that this impersonal feature or Brahman manifestation of the Supreme Lord is meant for persons who are essentially very advanced, but still not able to understand the personal features or the variegatedness of the spiritual world. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakura píše, že realizace Brahmanu, neosobního aspektu pána, je určena pro ty, kdo jsou vysoce pokročilí, ale přesto neschopní pochopit osobní rysy či různorodost duchovního světa. Such devotees are known as Jnana Mishra Bhaktas, or devotees whose devotional service is mixed with empiric knowledge, because the impersonal Brahman realization is a partial understanding of the absolute truth. Dhruva Maharaj offers his respectful obeisances. O těchto oddaných se říká, že jsou Jnana Mishra Bhaktové. Jejich oddaná služba je smíšená s empirickým poznáním. Jelikož realizace neosobního Brahmanu je částečnou realizací absolutní pravdy, Dhruva Maharáža se pánu v tomto aspektu uctivě klaní. It is said that this impersonal Brahman is the distant realization of the absolute truth. Although apparently Brahman seems to be devoid of energy, factually it has different energies working under the headings of knowledge and ignorance. Realizace neosobního Brahmanu je vzdálenou realizací absolutní pravdy. Ačkoliv se Brahman zdá být energií, má ve skutečnosti různé energie. Ačkoliv se Brahman zdá být bez energií,
má ve skutečnosti různé energie, které jednají v rámci kategorií poznání a nevědomosti. On account of these different energies, there is continually a manifestation of vidya and avidya. Vidya and avidya are very nicely described in Ishopanishad. It is said there that sometimes, due to avidya, or poor funded knowledge, one accepts the absolute truth as ultimately impersonal. Díky těmto energiím je neustále projevena vidya a avidya. Tyto dvě složky velice pěkně popisuje Ishopanishad, kde je řečeno, že avidya, nevědomost, člověka někdy vede k závěru, že absolutní pravda je z konečného hlediska neosobní. But, in fact, the impersonal and the personal realizations develop in proportion to the development of devotional service. Ve skutečnosti se osobní a neosobní realizace vyvíjí úměrně rozvoji oddané služby. The more we develop our devotional service, the more closely we approach the absolute truth, which in the beginning, when we realize the absolute truth from a distant place, is manifested as impersonal. Čím více budeme rozvíjet oddanou službu, tím více se přiblížíme k absolutní pravdě, která se na počátku, kdy ji realizujeme z dálky, projevuje jako neosobní. People in general who are under the influence of avidya Shakti or Maya have another knowledge and have neither knowledge nor devotion. But when a person who is a little advanced and is therefore called a jnani advances even more, he is in the category of a jnana mishra bhakta, or a devotee whose love is mixed with empiric knowledge. Vlivem avidya Shakti neboli máji postrádá obyčejný člověk jak poznání, tak oddanost. Když však jnani, částečně pokročilý člověk, pokročí ještě více, dostane se na úroveň jnana mishra bhakti, neboli oddaného, jehož láska se mísí s empirickým poznáním. When he is still further advanced, he can realize the absolute truth of the person with multi-energies. An advanced devotee can understand the Lord and his creative energy. Jeho další pokrok vede k realizaci absolutní pravdy jako osoby s mnoha různými energiemi. Pokročilý oddaný chápe Pána i jeho tvůrčí energii. As soon as one accepts the creative energy of the absolute truth, these six opulences of the Supreme Personality of Godhead are also understood. Devotees are still further advanced in full knowledge, can understand the transcendental pastimes of the Lord. Only on that platform can one fully enjoy transcendental bliss. Pokročilý oddaný chápe Pána i jeho tvůrčí energii. Jakmile uznáme tvůrčí energii absolutní pravdy, pochopíme i 6 vznešených vlastností nejvyšší osobnosti božství. Ještě pokročilejší oddaný, který má úplné poznání, může porozumět transcendentálním zábavám Pána. Pouze na této úrovni lze plně prožívat transcendentální blaženost. An example is given in this connection by Vishwanath Chakravarti Thakur of a person proceeding towards a destination. As he approaches, he sees the destination from a distant place, just as we see a city from a distance. Vishwanatha Chakravarti Thakur dává v této souvislosti příklad člověka, který spěje ke svému cíli. Jak se k němu blíží, nejprve ho vidí z dálky. At that time he simply understands that the city is situated at a distance. When, however, he comes still nearer, he sees the domes and flags. But as soon as he enters the city, he sees various paths, gardens, lakes, and marketplaces with shops and persons buying. Například z dálky vidí město, do kterého jde. Tehdy pouze rozpozná, že se jedná o město. Když přijde blíže, vidí kupole a vlajky, a když do něho konečně vstoupí, spatří ulice, parky, jezírka, tržnice, obchody a lidi, kteří nakupují. He sees varieties of cinema houses and he sees dancing and jubilation. When a person actually enters a city
and personally sees the activities of the city, then he becomes satisfied. Vidí různá kina a jak lidé tančí a veselí se. Když osobně vstoupí do města a vidí jeho život, je spokojený. End of purport. Konec významu. Hare Krishna. My dear Lord, in your impersonal manifestation of Brahman, there are always two opposing elements, knowledge and ignorance. Your multi-energies are continually manifest, but the impersonal Brahman, which is undivided, original, changeless, unlimited and blissful, is the cause of the material manifestations. Because you are the same impersonal Brahman, I offer my respectful obeisances unto you. Drahý pane, v tvém neosobním projevu Brahmanu vždy existují dva protichůdné prvky, poznání a nevědomost. Tvé nekonečné energie jsou neustále projevené, ale nedělitelný, původní, neměnný, neomezený a blažený neosobní Brahman je příčinou hmotného projevu. Jelikož si tímto neosobním Brahmanem, hluboce se ti klaním. So the Maharaj here is, you've been reading presumably the previous prayers of Dhruva Maharaj, which he's a small boy. How old was he? 5. Something like 5. Very young. I don't know if any of the boys here are 5 years old. You can imagine. A 5-year-old boy offering prayers like this. Tady máme tyto velice známé modlitby Dhruvi Maharáže, který je tady nabízí nejvyššímu pánu. A vidíme, bylo mu třeba tak kolem 5 let a můžeme si představit nějakého z našich chlapců, kterému je 5 let, že by se dokázal modlit takovýmto způsobem. It's just almost impossible to conceive, isn't it? Je to prakticky nemožné vůbec se k tomu vztahovat. It's not just prayers, but they're deep philosophical statements. Nejsou to jenom modlitby jako takové, ale jsou to zároveň velice hluboké filozofické výroky. Not just like, oh God, please be kind to me. You know, I want a kingdom. Nebylo to jenom, o Bože, prosím, buď ke mně milostivý, já chci mít království. A kingdom greater than my father's, my grandfather's, my great grandfather. Chci mít království, který je větší než království mého otce, děda i praděda. Maybe we could understand that, but look at this philosophy. Even this, it's hard for us to really understand what's going on here. Tak tomu bychom možná ještě rozuměli, ale když si přečteme tady tento verš, tak je pro nás vůbec těžké pochopit, co se v něm vůbec popisuje. We can accept what it says, or we can not accept, but it's pretty hard to understand exactly the statements of these prayers. My to můžeme aspoň přijmout, to poznání, které tam je, nebo ne, ale obecně je pro nás těžké pochopit, o čem konkrétně se tady vlastně mluví. We might be able to apply some logical understanding or something like that. Můžeme tam použít nějakou snahu o logické pochopení té věci. We can, let's say, follow on from these statements with quotes from other shastras, like mentioned here, Brahma Samhita, Upanishad. A můžeme se podívat i do dalších šáster, které dávají citáty pojící se s tímto tématem, jako tady je zmiňovaná Upanishada nebo Brahma Samhita. But as Vishwanath Chakravarti Thakur mentions in the purport, this towards the end of the purport there, how, we may see something, we may have some understanding, but it's very vague. A jak Vishwanath Chakravarti Thakur je tady zmíněn ke konci významu a popisuje, jak můžeme vidět něco z dálky, ale je to takové velice mlhavé. And he uses a quite common example, Srila Prabhupada also explained in different ways. There's an example of being on a journey. A dává tady takový velice známý příklad, který se opakuje častěji, Prabhupada ho používá mnoha různými způsoby. A když je člověk někde na cestě. And from a distance, just like now, we maybe, of course, going to the moon may not be something which was in our present, let's say, agenda.
But, you know, from here, what do we see the moon? As a very far distant ball in the sky, maybe. Jako kdybychom chtěli letět na měsíc, i když to pravděpodobně asi nebude zrovna náš současný plán, co bychom chtěli dělat, ale tak z dálky ho vidíme jako takový svítící těleso. Sun would probably be a better example, actually. Slunce je asi ještě lepší příklad. From a far distance, or where we are, I mean, within our present situation, or more or less, we can't hardly see the sun. Maybe in the morning, and even during the day, we just see the effulgence. Protože z toho místa, kde se nacházíme, tak my, když se chceme podívat na slunce, tak ho stěží můžeme jako nějakým způsobem vidět, protože vidíme jenom září, možná ráno, večer můžeme vidět trošku víc, ale jinak vidíme jenom ten svit. And at night, we don't even see the sun at night. A v noci ho nevidíme vůbec. May see some little reflection here and there, but not the actual sun. Možná někde nějaký odraz, ale ne to skutečné slunce. And depending on how covered, how cloudy our sky is here, etc. During the day, when we'll see the effect, at least the effect of the sun. A v závislosti na tom, jak moc je zamračená, zatažená obloha, tak můžeme vidět to slunce nebo alespoň ten účinek toho slunce. If a living entity who is very covered in this material world without any knowledge will have no way of understanding the origin of what they perceive. A živá bytost tím, jak je pokrytá tady a díky nedostatku poznání, tak není schopna vůbec vnímat původ toho všeho, co vidí. Just like during the day, if there's clouds in the sky and you have no idea, you've never seen the sun, you won't have no idea that the source of the light is this sun planet. They're beyond the sky, beyond the clouds. Jako kdyby člověk se dostal do situace, kdy vlastně nikdy neviděl to slunce, jenom vidí ty mraky, tak nemá vůbec pochopení, co za těmi mraky je za září. You may believe or not believe if someone comes along and says, but no, the source of this light is not the clouds, it's not some kind of, you know, whatever chance thing. There's actually a cause of the sunlight. A když k někdo k takovému člověku neznanému přijde a řekne, no ve skutečnosti zdrojem tohoto světla, co tady máme teďka, tak to nejsou ty mraky, ale je to za těmi mraky, způsobuje to sluneční svět. That cause is, there's a sun planet, there's another planet, there's a huge planet. You can't see it right now. There are clouds, we're covered by clouds. But actually beyond that, a long way away, there's this sun. And from that sun, all this light is coming. A on říká, tak tady za těmi mraky ve skutečnosti, tak tam je slunce, to je jiná planeta, to je zářivá planeta, ze které všechno to světlo vychází. No, I don't believe you. It's just coming from the clouds. Nevěřím, to je všechno jenom z těch mraků. The material world and the various modes of nature and the objects created therein are like clouds. A hmotná příroda a všechny ty objekty, které tady vnímáme v tomto světě, tak to jsou takové mraky. This is the avidya aspect of Prabhupada mentions here. To je samozřejmě kvůli tomu, že tam je strašný hluk ze silnice. Jo, tak mám otevřené. Sorry? Sorry, we have to keep the window closed because the sound of the cars are disturbing. The sound of the cars are disturbing. Okay. Recording. Whatever you decide. I didn't even notice the cars. I'm so dull. I didn't even notice the cars going by. Concentrated. I'm asleep. I'm dreaming. I don't know if you caught the last part. I can't even remember what I said. These material things are like clouds? Yeah, like clouds. This is the avidya potency, which is mentioned here, this avidya potency. To je ta energie avidy, jak je tady zmíněna. In ignorance, we're under the clouds, we're in darkness, we're sleeping. A my jsme v nevědomosti, jsme za těmi mraky, jsme tady, vidíme jenom odrazy. Reflection is entering into our consciousness. A tyto odrazy vstupují do našeho vědomí. Perverted reflection of that Brahmana effulgence, we could say. Takže to je odraz té záře Brahmanu, můžeme říci.
But in this particular example, person is under the clouds may not accept that there's some origin beyond what I can perceive. A ta osoba, která v tomto příkladu, jak tady uvádíme, je pod tou zamračenou oblohou, tak nemusí chtít přijmout, že tam je něco jiného, než to, co on přímo vnímá. They only accept their own experimentation or their own perception, which is imperfect. Přijímají jenom svoji vlastní zkušenost nebo svůj vlastní výzkum. It's limited. To je omezené, je to nedokonalé. Unlike the Brahman, which is unlimited, which is full of spiritual effulgence, and the source of, we see, is a source of bliss. Oproti Brahmanu, který je neomezený, je to nekonečná duchovní záře a je zdrojem blaženosti. And you could say from our position, from our position, is a source of bliss. Aspoň z našího postavení, z naší úrovně je to zdroj blaženosti. The Brahman is resting on Krishna. It's emanating from Krishna. Ale Brahman spočívá na Kršnovi, emanuje z Kršny. Right now, if it's a sunny day, you just think, I'm so feeling so nice. You're bathing in the rays, in the sunshine. You're feeling the effect of the shine, warm and bright. Když je takový krásný slunečný den jako dnes, tak můžeme se plně využít toho slunce, těch slunečních paprsků, protože se koupat v té sluneční záři a budeme cítit ten efekt toho světu. At least if the clouds are clearing a little in the sky of our consciousness, then we get some idea. Když se ty mraky trošku roztrhají a uvolní trošku místa, možná získáme trošku představu nějakou. The effulgence beyond the reflection under the clouds is something much more. Or if you go above the clouds, you can see the whole universe is enlightened. A když se to takto protrhne, tak zjistíme, že to slunce, které nad těmi mraky, je daleko silnější, ta záře, než to, co dostáváme tady dolů jenom jako odraz. A nebo když se dostaneme nad mraky, tak zjistíme, celý vesmír je takto ozářen. This is the beginning, at least partial, vidya potency of the Lord. A víme, že toto je začátek, alespoň částečný projev té energie vidyi nejvyššího pána. Learned, the beginning of being a real learned transcendentalist, not just a jnani, but a transcendentalist. Bhagavatam mluví o tom, jak vnímají nejvyšší pravdu učení transcendentalisté. And here it mentions Jnana Mishra Bhakti. The devotion has to be there. The realization of Brahman even is not something which is based upon our own, let's say, endeavor. A v tomto verši Šrila Prabhupáda mluví o Jnana Mishra Bhakti. Nějaká oddanost tam musí být, dokonce i když máme realizovat Brahman, není to otázka jenom nějakého vlastního poznání či úsilí. Even the realization of the Brahman, or the effulgence, the supreme spiritual, all-pervasive effulgence of the Lord, is made possible by the Lord Himself, and that is through the process of even though it's mixed, a practice of devotional service is required. Dokonce i realizace Brahmanu, neosobního aspektu nejvyššího pána, tak je umožněna jenom zase nejvyšším pánem. Alespoň musí tam být nějaký podíl oddané služby, i když je třeba smíšená. And you see that generally speaking, those on the path of this Advaita path or the impersonal path, the Mayavadis, or the sense of Mayavadis, but those who are on the path of impersonalism do engage in deity worship. They engage in chanting Vedic mantras. They may be engaged in various other activities of at least in practical terms, of devotional activity. A můžeme vidět, že mnozí právě takový Mayavadis tak jsou zaměstnáni třeba v uctívání božstev, ve zpívání védských manter, alespoň vnějšně v různých činnostech té oddané služby. Although their ultimate objective is to enter into the Brahman. I když jejich konečným cílem je vstoupit do Brahmanu. That is indeed a stage of transcendence. Protože to je taky vysoký stav transcendence. Actually here they can be seen as
advanced, very advanced. Those who are more advanced on the path of spiritual life. A můžou být vnímáni z toho úhlu, že jsou ve skutečnosti velice pokročilí na cestě duchovního života. Step one on the path. Je to takový krok na té cestě. It's beyond avidya, but it's not complete vidya. Už je to za hranicí aviddy, ale ještě to není plná vidya. Je to částečné pochopení. So one gets a partial effect. Potom je to částečný výsledek. Well, maybe experience is mentioned here, Brahmananda, which is a blissful experience of existence. A je tady zmíněno, že získávají Brahmanandu, což je blaženost duchovní existence. There is indeed no effect of the three modes. A je to nad hranicí působení tří kvalit. The material world, of course, is Prabhupada says, like a corner of the Brahman. That's what the Brahman is the source. It's a corner of Brahman, which is covered by avidya. A Šla Prabhupada vysvětlil, že tento hmotný svět je takový kout toho Brahmanu. Je to vytvořen tím Brahmanem a je zakryt avidyou. And consequently, the three modes of material, nature, etc., are acting to create all kinds of various objects and various illusions. A následně kvality hmotné přírody a další prvky postupně tvoří různé objekty iluze. It's a corner of the Brahman Jyoti. The material corner of the Brahman. Jo, je to roh, takový kout Brahman Jyoti. Covered corner. Takový pokrytý kout. We can't see the actual Brahman, which is beyond this material manifestation. A my nejsme schopni vidět skutečný Brahman, který je za hranicemi této hmotné manifestace. Speak of the source of Brahman. Brahmanihi Pratishtaham. Bhagavad Gita says, he is the source of that Brahman. Na tož ještě ten zdroj toho Brahmanu samotného, který je ještě dál, Brahmanovi Pratishtaham, jak říká Kršna v Bhagavad Gita, že zdrojem tohoto Brahmanu je to on. All we can see is what we can see within our very limited scope. To, co můžeme vidět, je velice, velice omezený. This may be, I don't know, there's a good example. Say a person who's never has no knowledge beyond their little tiny experience. You're living here, I don't know the name. Is this a village? What is this? It's not even a village, is it, where we're living here? Does it have a name? Skavsko. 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 Yes. Something like that. What does that mean? Nobody knows. No, it means nobody knows. This is very good meaning for the material word. Nobody knows. Skavsko. Some or another, whatever reason, it's got this name, Skavsko. And if you've never been outside of Skavsko, takže když tady žijete na tom Skavsku, nikdo neví, odkud je ten význam toho slova, ale když jste tady a nikdy jste neopustili Skavsko. All your education is, is all about what's here in Skavsko. That's all you know. A vaše vzdělání probíhalo jenom ohledně věcí, které se týkají toho, co je tady na Skavsku. So, if someone comes along, and delivers you a parcel with, flowers in it. Flowers. Somebody just turns up and delivers you flowers. A třeba se někdo objeví a doveze vám zásilku a jsou tam květiny. And, they do this regularly maybe. Třeba to budou dělat pravidelně. That's what you know. You say, this person. The flowers are coming from this person. A jediné, co víte, je, že tato osoba nosí květiny. But he's just a delivery agent. Ale on je jenom dodavat, jako ten... It's coming from a warehouse where there are millions of flowers. Dopravce, ale pochází to z místa, kde jsou miliony květin. You can't see it, you may not accept it. No, it's just one man with his flowers. A my to nevidíme, tak to nemusíme přijmout. My vidíme jenom toho člověka s květinami. Even the warehouse or the florist, the big florist with the flower shop, is not the source either. A ani ten obchod s těma květinami, ten velký podnik, taky není zdrojem těch květin. They come from the field somewhere. Přichází to z nějakých polí, kde se pěstují. We may not know that, but the child doesn't have any idea. Nemusíme mít vůbec pochopení. To dítě like vůbec you ask neví, a odkud child, I don't know if your children ever ask you, after a while when they start growing up, they often ask you, where did I come from? A nevím, jestli se vás na to děti už ptali, a v určitém věku se ptají, odkud jsem se tady vzal. Did they ask sometimes? Ptají se na to někdy?
What do you tell them? A co jim řeknete? What do you tell them? Co jim řeknete? You have an answer or not? Nemáte odpověď, nebo máte? Huh? What do you tell your kid if he asks, Co řeknete svému dítěti, když se Daddy, ptá? where do I come from? Odkud jsem se vzal? Where do babies come from, mommy? Odkud pochází miminka, maminko? What do you say? Oh, you come from Krishna, spiritual. A řeknete, But no, od practically Krishny. speaking, what would you say? Ale prakticky teďka mluvíme. Where do you come from? What do you say anything? Řeknete jim něco? Nebo co? Somebody said they do ask, or somebody asked at least. And what do you answer? Takže co odpovíte? Někdo tady řekl, že se ptají na to? Okay, if you don't have the experience, then what would you answer if you had the? If a child asked you, what would you answer? Takže kdyby se vás, nebo kdyby se vás prostě zeptalo, tak co odpovíte? Tak třeba, že přišel někdo, že v minulém životě byl tam měl jinýho tatínka, jinou maminku a bude tady s náma například. Jeez, if I was a kid, I don't know if I would be able to. What was that say? He said that in previous life you had different mother and father, and now you have us as mother and father. Yeah, well, if I was a kid, I don't know if I'd be satisfied with that. Myslím si, že by mi to nestačilo jako dítěti taková odpověď. It might be a little hard to relate to. What do you tell your kid? 3 or 4-year-old kid? He's asking, where do I come from? No? Co říkáte těm dětem? They see the mothers with. Huh? They see the mothers with bellies. Oh, he came from a. So that's Okay, the source. that's from a. Yeah, that's of course that's a medical scientific fact, but I don't know. Maybe they don't do it in this country, but in England There are some crow and. it's called a stork. A stork. Yeah, brought it. You stork, this bird. Yeah. You see the birthday card when the kid is born. They send you a card with, and it usually has this bird with a strings coming down with a basket and a baby in the basket. Born from the stork delivered you. Že vás, no to tě přinesl tě čáp jednoho dne. I don't realize that a mid-nurse actually delivered you, but there's a stork who delivered you. Byla to ve skutečnosti nějaká ta. And they say other things too. Maybe in Czech they don't. Zdravotní sestra říkají, ale říká se přinesl tě čáp. In England they sometimes say, "We found you under a cabbage patch." A v Anglii někdy říkají, no našli jsme tě pod hlávkou zelí na You zahradě. sometimes find it, even in the Vedas. Sometimes children are found on, lotus flowers and under the ground. I ve Védách, že někdy jsou nalezeny děti v zemi, anebo na lotosové květu. Není to úplně běžné teda. Cabbage patch. That may explain why you're like a cabbage. Zelí, to vysvětluje, proč jste potom takový zelí. And another one is, we found you under a gooseberry bush. You know what a gooseberry bush is? It's like amla. It's like amla, this fruit in India? Yeah. It's something like that, but it's a little bit different. But it's the same family. A gooseberry bush. They're very thorny bushes, gooseberry bushes. The fruit is rather sour. Green, sour fruit. Angreš? Takže Under a nebo jsme tě gooseberry našli bush. v tom angreštovém keři. I worked in a gooseberry farm one time. I didn't see any babies under the bushes there. A žil jsem nějakou dobu, dělal na farmě, ale nikdy jsem tam nenašel žádný miminka v koše. All kinds of weird things sometimes. A little difficult to explain this. I mean, the child's a little intelligent, but this belly business, how did that happen? How did I get in your belly? How did I get in your belly, Mum? Takže to se může nějakou chvilku dařit takhle to nějak vysvětlovat, ale když to dítě vidí, že to má něco společného s tím břichem těch těhotných matek, tak si říká, no jak jsem se dostal do toho břicha? Could be a little difficult. Could be a little difficult if you really to těžký vysvětlit. So they simplify like this, so we got you there and there and there. And my parents told me they bought me in the shop in Tesco. Moje rodiče mi řekli, že si mě koupili v obchodě v Tesku. There was no Tesco's then, it was Woolworths. But they bought me in the shop. Nebylo tam asi Tesco tenkrát, ale koupili mě v obchodě. I was a little bit older, we went shopping with Mum to that shop,
And I kept asking, where's the baby store? Where's the baby shelf? Když jsme byli v tom obchodě, tak jsem se ptal maminky, no a kde se teda Where prodávají they děti selling the tady? babies? Where they sell the babies? Kde to tady prodávají? And she explained more. Kind of gradually, you wake up, you know. Very simple in the beginning, you can't understand too much. A postupně se člověk probouzí a na začátku je to vysvětlení velice jednoduché, člověk nedokáže moc toho pochopit. And same thing, spirituality, to understand the variegatedness, the absolute. We can hardly understand. It's like even you see great teachers say something. You can't even understand this world. How to expect to understand the spiritual? A stejně tak s tím duchovním životem, zvláště tu rozmanitost duchovní existence, je pro nás velice těžké začít chápat. My vlastně nejsme schopni pochopit ani tuto hmotnou existenci, natož tu duchovní. But we start with this. I mean, the first step in spiritual life is to realize Brahman, isn't it? Ale začínáme tímto. Je to první krok v duchovním životě, je realizovat Brahman. Není to tak? What does that mean? Co to znamená? There you're seeing this great effulgence. Well, maybe for those who've got that goal or a part of your progress, maybe. But what does it mean in practical terms to realize Brahman? Ale co to prakticky znamená, že vidíme nějakou tu velkou záři, nebo co to znamená, že realizujeme nejdříve Brahman? To understand that we are eternal souls. Yeah, that we ourselves are Brahman. Ano, to Aham Brahmasmi. Že my jsme taky Brahman, my jsme většina I am Brahman, because there's more to it than just that. But that's the first thing, to realize we are spiritual living entities. We're not this body. Je tam toho samozřejmě víc, co se s tím pojí, ale to první krok je, že jsme duchovní bytosti, nejsme toto tělo. That's quite a realization, isn't it? To už je docela... How many of us in this room have realized, I don't mean accepted, realized that you're not this body? Kolik lidí realizovalo, ne přijalo, ale realizovalo, že není toto tělo. We may have accepted the philosophy or theoretically we've accepted it and practically we're trying to act accordingly, but realizing you're not the body. My jsme to mohli porozumět, přijmout, pochopit, snažit se jednat podle toho, ale prakticky nerealizujeme, že nejsme. I know you're all too humble to put your hands up. Já vím, že jste velice pokorní, abyste zvedli svoje ruce. But how much we've realized it, that's an interesting thought. Ale kolik jsme toho realizovali o tom, že jsme skutečně duše. Spiritual identity. O své duchovní totožnosti. That is given, that realization is not something which can be railroaded, forced. Can't be forced. A ta realizace, to je něco, co nemůže být jako vynuceno. Krishna is the source of knowledge, of vidya. Krishna je zdrojem vidyi, neboli poznání. In one sense, ignorance comes from him too. In one sense, forgetfulness also comes from Krishna. A v jednom smyslu i ta nevědomost pochází od Kršny, zapomnění pochází od Kršny. So it's like Krishna gives us that realization. He reveals from within the heart. A Kršna nám dává tuto realizaci tím, že se vyjevuje v srdci. And the first step in God realization. Little even before that, the first step in God realization is more related to the Vishvarupa material manifestation. A ještě předtím, ve skutečnosti tím úplně prvním krokem, který je popisován v té duchovní realizaci, je Vishvarupa, neboli vnímání vesmírné podoby. In terms of spiritual realization, that's the first step, the realization of the spiritual nature of everything. A je to takový první krok na duchovní cestě, pochopit duchovní povahu všeho. Said this material is just covered Brahman. Pochopit, že tento hmotný svět je jenom takový pokrytý Brahman. Avidya. Neboli avidya. Just like a sleeping condition, we're covered by ignorance, by sleep. Jako když spíme, tak jsme pokryti nevědomostí, neboli spánkem. We wake up. So the first wake up call, when you wake up in the morning, oftentimes it takes a while to adjust, doesn't it? A blur when you first wake up. Když ráno vstáváme, tak to většinou zabere chvilku, než se probereme. Mezi tím Where am I? What's going on? Omámený, otupený, kde jsem, co se to děje. Quite there yet. Ještě nejsme úplně tady. Start to focus. Postupně se víc a víc jakoby začneme. So, first stage, maybe a little bit, not completely clear. A v té první fázi nemusí být věci úplně jasné. When you turn the light on too, when you wake up in the morning, someone turns the light on, it's like,
A nebo když někdo ráno rozsvítí světlo, tak okamžitě jako nejsme v tom okamžiku schopni vnímat. Tamasimam Jyotirgamaha, out of the darkness into the light. Tamasimam Jyotirgamaha, vít ze temnoty na světlo. That realization, well, it's given by Krishna, but it should, Prabhupada one time said, you haven't realized you're not this body, you haven't realized your spirit soul, you haven't really made any spiritual advancement. A Prabhupada taky říkal, pokud jste nerealizovali, že nejste toto tělo, že jste duchovní duše, tak jste ve skutečnosti neudělali žádný patřičný duchovní pokrok. We can say we're on the path of spiritual advancement. My můžeme říct, že jsme na cestě duchovního pokroku. We're following the recommended method for self-realization. A následujeme doporučenou metodu seberealizace. We're following the footsteps of, as Krishna says, a realized soul. A následujeme ve šlépějích, jak je řečeno, seberealizovaných duší. Well, that's okay, but expected that sometime some realization should be there. Ale postupně nějaká realizace by taky měla přijít. As a waking person will start to see things clearly. We'd expect a little, maybe something's there. Maybe many of you have realized not this body. Když člověk se probouzí, tak postupně se čeká, že bude vnímat věci jasně. Možná některý z vás postupně realizujete, že nejste toto tělo. A jak člověk přichází k této realizaci, Krishna říká v Bhagavad Gita. Where is that, in the 6th chapter? I can't remember the wrong verse. Where's that Bhagavad Gita? Give me one. English one. Oh, have an English one. There she goes. Yes. Let's just read something if we can find it. 6th chapter. 6. kapitola. My si to tady přečteme, jestli to najdu. There's many related verses here in the 6th chapter. V 6. kapitole se tohoto tématu týká víc veršů. I may be in the wrong chapter, I hope not. To není ještě v jiné kapitole. Yeah, here you go. In the stage of perfection, this is text 20. In the stage of perfection called trance or samadhi, one's mind is completely restrained from material mental activity by practice of yoga. This perfection is characterized by one's ability to see the self by the pure mind and to relish and rejoice in the self. In that joyous state, one is situated in boundless transcendental happiness, realized through transcendental senses. Established thus, one never departs from the truth, and upon gaining this, he thinks there is no greater gain. Being situated in such a position, one is never shaken, even in the midst of greatest difficulty. This indeed is actual freedom from all miseries arising from material contact. Ve stavu dokonalosti, zvaném trans či samádhy, je mysl prováděním jógy zcela odpoutána od hmotného myšlení. Tato dokonalost je charakterizovaná tím, že jógi prostřednictvím čisté mysli vidí vlastní já a na této úrovni se raduje. V tomto radostném stavu stále cítí bezmezné transcendentální štěstí, poznané transcendentálními smysly. Když dosáhne této úrovně, nikdy se nevzdálí od pravdy a v mysli je přesvědčen, že již nelze získat nic víc. Tedy zůstává neochvějný. Nemohou jim otřást ani ty největší těžkosti. To je skutečné osvobození od všech strastí pocházejících ze styku s hmotou. You can see here, in one sense, description of it, at least by the symptoms of one who is on that platform of self-realization. Tady můžeme z toho popisu aspoň poznat symptomy člověka, který je na takové úrovni realizace. He's so absorbed, they're so absorbed in the pleasure of the Ramananda, the pleasure of that realizing the self through transcendental senses, experiencing this blissful experience that there is no more interest at all in the reflections of this world. Je tak pohroužen do té realizace, toho vnímání sebe samo jako duchovní energie, duchovní duše a to blaženost, která z toho vychází, že prakticky neprojevuje vůbec žádný zájem o cokoliv z tohoto světa. This realization of maybe they're not in the mood of devotion, but ultimately this is given by Krishna.
Ta realizace možná nemusí být plně v náladě oddanosti, ale je dána Krišnou. But if one wants to go a little further than that and understand perhaps a little bit more the personal aspect of Brahman. A když člověk chce jít trošku dál a pochopit i ten osobní aspekt Brahmanu, then there's necessity to actually have a conscious. Krishna can do anything. There's divine mercy, you could say. But in general, the necessity is there that one has to have a conscious acceptance of a personality behind things. A tam člověk potřebuje mít to vědomé připuštění toho konceptu, že tady je osobnost za vším, co existuje. We're not all that exists. We're not the source of everything. We're not the all-pervasive Brahman. There's something beyond us. My nejsme zdrojem všeho, co existuje. My nejsme ten neosobní Brahman. Tady zatím musí něco být. There is variety. There is relationship. There is different. One has to have a certain degree, at least, of acceptance of this principle. Je tam rozmanitost, jsou tam vztahy a je potřeba mít alespoň nějaký připustit, že tady existuje něco takového. And the Lord may reveal Paramatma, may reveal himself, and we may understand, he's the supreme, and we are the, Eko Bahuya, Nityam Nityanam Chaitanam Chaitanam, Eko Bahuya, Yovidati Kama. We're unlimited living entities, no doubt. Když člověk realizuje nad duši, tak může pochopit, tak tohle je ten nejvyšší pán, který to všechno vede a my jsme ty živé bytosti. Conscious living entities, there is one supreme. My jsme živé bytosti, je tady mezi těmi všemi živými vědomými bytostmi je jedna nejvyšší. And it's a big topic in itself. Understand that behind everything there is, as behind the light, there is the sun. A je to velký téma, je stejně jako když pochopíme, že za tím světlem, zatím stojí slunce. But the sun is not just the source of light. Ale slunce není pouze zdrojem světla. There's more to the sun. Je tam víc věcí, které se slunce týkají. Still further, of course, on the path of self-realization or spiritual realization is the understanding of the nature of that origin. A po dalším krokem postupně té realizace je, že pochopíme povahu toho zdroje všeho. And that's another level, another let's say, not another subject, but another discussion, Premanjana Chirita Bhakti Vilochane or whatever. That form of the Lord, that personal form, he only reveals that in the heart, which is saturated with love. It's not a matter of logic, reason, even practicing yoga or practicing the various rules and regulations, etc. That's when love is actually awakening. A to celé může být zase ještě další celá diskuze a to je Premanjana Churita Bhakti Vilochane, že člověk může poznat tuto další nejvyšší realizaci absolutní pravdy pouze, pokud je plně pohroužen do lásky k nejvyššímu pánu. Nepomůže nám žádné studium nebo vykonávání mystické jogy a dalších věcí. And as long as we're still under the influence of the vidya or the ignorance of this world, and still attached to the creations of this world, one cannot. This doesn't take place. A i dokud jsme pořád takhle ponořeni do té avidy a přitahování k výtvorům tohoto světa, tak taková realizace nemůže nastat. You could say that this whole subject matter really depends a lot. I mean, everything really in one sense depends on our faith. A celé toto téma proto závisí do velké míry ve skutečnosti na naší víře. Some people place their faith in their own capacity. Lidé vkládají svou víru do svých vlastních schopností. Or the capacity of similarly conditioned souls. Nebo do schopností a kapacity podobně podmíněných duší. They may place their faith in some kind of religious doctrine of some kind. Nebo začnou věřit nějaké filozofické náboženské doktríně. Or scientific experimentations or theories or something. Nebo vloží svoji víru do vědeckých výzkumů a teorií.
And some may place their faith in the teachings of the Vedas. A někteří můžou vložit svou víru do učení Véd. Or say that let's just, for the sake of it, place their faith in the direction of self-realized souls. A nebo svoji víru vloží do směru, který je dán seberealizovanými dušemi. Everyone places their faith somewhere. Každý tu víru do něčeho vkládá. And if we want to progress in any form, that's basically speaking, we place our faith somewhere. A když chceme, ať jsme v jakékoliv podobě nebo děláme cokoliv, tak musíme tu víru do něčeho vkládat. And according to the desire, Krishna gives us the necessary faith to persevere in that direction. A Krishna nám dává tu potřebnou víru k tomu, abychom mohli tím směrem dále jít. So if we want to love Krishna, we have to place our faith in the right place. Jako když chceme sloužit Krishnovi, tak musíme vložit tu víru do správného místa. Awaken that love for Krishna. Abychom mohli probudit tu lásku ke Krishnovi. And that's what we're trying to do. We're trying to place our faith in the mission of Lord Chaitanya Mahaprabhu. A to je, o co se snažíme. Snažíme se vkládat naši víru do mise Pána Chaitanya Mahaprabhu. And what can we, by the grace of Lord Chaitanya, the grace of the Lord, the grace of the devotees, one may realize that the absolute truth is not just Brahman. A postupně milostí Pána, milostí oddaných můžeme dojít k realizaci, že absolutní pravda není jenom Brahman. It's certainly not just a material creation or a material cosmos, that's for sure. A stejně ta plná realita není pouze toto hmotné stvoření, tento vesmír. It's not even this mood of there's God and there's you and he's kind of like, just like reverential kind of. A není to He's taky the controller and so on, so forth. jenom to, že tady je nějaký Bůh někde a my jsme tady a máme tady ten velice bázlivý vztah, on to tady kontroluje někde z vrchu a já jsem tady dole. But there's much more to him than that. Ale je toho tam daleko víc. That's another subject matter, but unlimited varieties of pastimes and qualities, some of them briefly mentioned, indirectly mentioned maybe here. His unlimited qualities, his personal qualities. Je tam neomezený svět tolika různých vlastností a rozmanitostí. Which is better, to know a person as being, okay, who are you? I'm a man. What else are you? I'm 6 foot tall. What else are you? Že můžeme znát třeba člověka, I'm white skin. Jsem muž, jsem vysoký 6 stop a jsem běloch. I can lift up 250 kilos of stones. Můžu zvednout kamen 250 kg těžký. Build a house. I can build a house. Můžu postavit barák. All kinds of things which you can describe, but that's not a very personal understanding of somebody. A může popsat různé jakoby charakteristiky, ale to není úplně moc osobní. It's all external, it's not very internal. Toho člověka. Je to všechno dost vnější, není to vnitřní. Doesn't reveal his internal nature only to those who are completely surtation satatayuktaram, those whose devotion is saturated with love. He reveals that real personal aspect. A pro ty, kteří mají oči potřené lásky, balzámem lásky milují Pána, tak on jim může vyjevit více ten vnitřní osobní aspekt. And that is the fulfillment, you could say, of the path, of the journey of self-realization. A tím se vlastně naplní ta cesta seberealizace. Hare Krishna. Technical topic, you could say the verse in many ways. You can read a little bit more if you want to know some of the intricate details in the second canto of Šrímad Bhágavatamu. Some explanation is there. A je to takový, můžeme říct, technický verš význam. Kdo chce vědět víc, tak může nahlédnout taky do druhého zpěvu, kde jsou ty technikálie vysvětleny celá do detailu. Even that explanation to a large degree, even if we apply our best of our logic towards it, still remains just a theoretical acceptance in most cases. Ale i když to takto se snažíme nastudovat, tak jsme schopni jenom na to uplatnit naši prakticky hmotnou logiku a zůstáváme zaseknuti v tom, že to teda jako teoreticky nějak přijímáme. It can be seen as a very
logical presentation, but primarily it's based upon authority. A může to být, jak bych řekl, vypadat jako velice logická prezentace, ale primárně je to vlastně založeno na autoritě. It's not a creation of avidya, it's coming from vidya, or from the source of knowledge. Není to produkt aviddy, ale pochází to z úrovně viddy. All the Vedas come from Krishna. Všechny védy pochází od Kršny. Anyway, some people may place their faith in other things. Many times Prabhupada will be talking to somebody and they're convinced about science or something. A ty lidi, když tak vloží svoji víru do něčeho jiného, do tolika různých věcí, Prabhupada někdy, když s někým mluvil, tak co říkal? Jo, že lidi jsou přesvědčeni, například věří v moderní vědě. I was listening to Prabhupada after the lecture yesterday. He's talking to one Indian man who's a scientist, and this man really has embraced modern science. Prabhupada po lekci, tam je nějaký muž, který s ním začíná mluvit a on opravdu jako plně přesvědčený objal tu moderní vědu. And he's arguing different things with Prabhupada. A argumentuje tam s Prabhupádou o různých věcech. After me, Prabhupada said, you may believe your American knowledge, we believe the Vedic knowledge. A nakonec mu Prabhupada říká, ty můžeš věřit svému americkému poznání, my věříme védskému poznání. Tiny little, so small and so temporary and so changing all the time. A takový nějaký americký poznání, co to je? To tak nepatrné, tak malé, neustále se to navíc mění. Real knowledge of spirit, even of the creation, is not something which is ever changing. It's a permanent. Real vidya is permanent. A poznání o duchovním světě, o duchovním životě a dokonce i o hmotném světě je trvalé, je věčné. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Even if we're not fully realized, it's still very nice simply chanting Hare Krishna. A i když nejsme ještě úplně realizovaní, tak pořád je moc pěkné, když můžeme zpívat Hare Krishna. All the other things that people try to, or place their faith in to try to get that bliss or that happiness. Lepší než jiné věci, do kterých se lidi snaží vkládat svou důvěru, aby získali nějakou blaženost. Máme tady kirtan, prasadam, naslouchání o Kršnovi. You say blissful, but it certainly is related to real bliss, that's for sure. Blažené a minimálně je to, má vztah k té skutečné původní blaženosti. Hare Krishna. Hare Krishna. Finish. Anyone has any comments or questions? Tady můžeme skončit, pokud někdo má nějakou otázku nebo komentář. Já jsem se chtěl zeptat, že ona ta realizace... Yes. Že ta realizace, jako kdyby to působí tak, že to závisí, jestli přijde ta realizace od milosti, že někdo se může snažit dlouhá léta a tam ta milost, jako kdyby ta realizace nepřijde. A někdo prostě například, jak byl Ajahn, tak dostal tu milost hnedka. Že ta realizace, jako kdyby naša duchovní pokroku je závislá od té milosti a že jak ta milost funguje potom. It seems to be that this realization depends on the mercy. It's not really depending on us, and one can try and still the realization is not coming, and we can see examples like Ajamil at the end. He got realization at the time quite quickly, and so how it works with that mercy, so we can get that realization. Even Dhruva Maharaj, I mean, without the mercy of Lord Prishnigarbu, he was able to compile these beautiful, these very philosophical prayers. Ano, platí to i tady od Dhruvovi Maharájovi, který by bez milosti pána Prishnigarby nebyl schopen vyprodukovat takové překrásné modlitby. His conscience touched him on the head. Dotkl se ho lastunou jeho hlavy a woke up. How do we wake up? It's already there. This realization is there. We're just sleeping. Ve skutečnosti ta realizace tam je už, jenom my spíme zatím. So, how does this mercy work?
Jak tato milost teda funguje? 52 years. Well, 52 let. As we see here, Jnana Mishra Bhakta is a little bit mixed. Jak tady vidíme to Jnana Mishra Bhakta, Motivation, trošku namixovaný ve své motivaci. Practicing, but with a different intention. Praktikuje, ale s jiným záměrem. I mean, of course, Krishna, I mean, when we look at the situation from a different angle, Dhruva Maharaj took 6 months to come to this platform. A vidíme, že Dhruva Maharaj tomu to trvalo 6 měsíců dosáhnout. By the way, Ajamil did not go back to Godhead at the end of his life. A ve skutečnosti takhle mimochodem... I mean, he did ultimately, but not the end, not on that pastime. V okamžiku, kdy opouštěl tělo, tak nešel zpátky k Bohu. He had to cultivate pure devotional service. Musel se vrátit a ještě vykonávat a rozvíjet čistou oddanou službu. He was delivered. He was relieved from his inevitable suffering at the hands of the Yamadutas. Byl osvobozen z toho utrpení, kterého čekalo z rukou mercy which the Vishnudutas bestowed upon him, it wasn't causeless, it was, of course, there was proper reasons, but that mercy was that they gave him a chance now to develop pure devotion. A ta milost, kterou získal od Vishnudutů, tak nebyla úplně bez příčiny, měla docela jasnou příčinu. A ta milost, kterou dostal, bylo, že dostal šanci začít rozvíjet a rozvinout čistou oddanost. Even Dhruva Maharaj is generally cited as a devotee who is a neophyte. A Dhruva Maharaj je často popisován jako oddaný, který je začátečník. Although he had the darshan of the Lord, he had obviously awoken realization that his motivation was not considered to be pure. A když nakonec realizoval nejvyššího pána, tak ta jeho motivace se nepovažuje za čistou. So as long as that impurity is there, the fullness, let's say, the ultimate goal of at least devotional service is not attainable. A dokud tady je, ta motivace není jasně správná, tak potom nemůžeme dosáhnout nejvyššího. And time is a very relative feature. A čas je velice relativním faktorem. Even within our present universal time, the time on this planet, time on another planet, they appear to have a very different, say, duration. A vidíme i v tomto světě ten čas v různých místech, na různých planetách se zdá, že má jiné trvání. And like 6 months on this planet is said to be like one day on the lower heavenly planets. 6 měsíců na této planetě je jako jeden den na těch nižších nebeských planetách. So relatively they live a long time. A relativně oni tam žijí hodně dlouho. Wait something. It's not so much time, it's a matter of the attitude of the consciousness within. Takže není to tolik o tom čase, jak dlouho děláme tu službu oddanou, ale jaké vědomí při ní máme. And what it takes, or when the heart becomes cleansed of all these material motivations. A co děláme, co je potřeba, aby to srdce bylo očištěno od těch vedlejších motivací. That the mercy is coming at every stage. Milost přichází na každé úrovni. The examples which you gave, and there could be many more, similar examples you could say of what appeared to be instant mercy. Takže my se někdy zabýváme tou okamžitou milostí, nebo něčím, co vypadá jako okamžitá milost. When we look deeper into the subject, you generally find there's a lot more history behind it. Ale když začneme se do toho příběhu víc jakoby do něj nahlížet, tak zjistíme, že tam je daleko jakoby obsáhlejší historie k tomu. Ajamil's motive was his son, although he remembered Narayan at that moment also. Samozřejmě Ajamilův, on myslel hlavně na svého syna, i když v tom okamžiku myslel i na Narayana. In every case there's one essential feature. V každém tom případě je nějaká taková esenciální charakteristika. The mercy of Krishna is generally received through Krishna's pure devotee. Milost Kršny se obecně přijímá skrze Pánova čistého oddaného. In the case of Dhruva Maharaj, of course, it was Narada Muni. V
V případě Dhruvi Maharáže to byla samozřejmě Nárada One Muni. may wonder about Ajamil. A můžeme si tak říkat, kdo to byl u Ajamila. But in the case of Kalia, the serpent, he got, mercy, you could say, of the Nagapatnis, his own wife. Kali, tak toho hada, tak prakticky můžeme říct, že mohli získat milost Nagapatných, neboli It svých is said in manželek. the Puranas, although I've never heard Srila Prabhupada mention it, that Ajamil did receive the mercy of one great saintly person. A v Puránách je řečeno, i když jsem to neslyšel nikdy přímo od Šrily Prabhupády, že on obdržel milost od jedné svaté osobnosti. Who blessed, indirectly, he blessed him, through his wife, that you name your child Narayan, and this will be the source of your deliverance. Který ho požehnal tím, že skrze svou manželku, která mu říkala, pojmenuj své dítě Nárajana, to ti přinese. Mercy of the devotee, and that Krishna gives his mercy. Prostřednictvím svého oddaného Krishna dává svou milost. Pure devotees, they are, you could say, mercy delivers. Oddaní, to jsou takový roznašeči milosti. We're mercy cases. A my jsme případy milosti. You know that term, it is a mercy case. Hopeless case. Jsou takový beznadějný případy a závisí pouze na milosti. Especially in Lord Chaitanya's movement. You could say many of us are, generally speaking, almost hopeless cases. Takže tady v tomto případě jsme prakticky všichni jako beznadějné případy. Not even hardly reaching the level of a Chandala. Stěží dosahujeme na úroveň Chandály. Speaking someone in a cultured society. We're getting that mercy by the grace of devotees only. Takže my dostáváme milost prakticky jenom milostí oddaných. Mercy works in different ways. Ta milost funguje různými způsoby. It's not just suddenly zap, and you have this realization, I'm not this body, I'm the spirit soul, and the next one, I'm with Krishna, I love Krishna, Krishna's so sweet, oh, he's embracing me, oh, he's kissing me, oh. Není to, že první měsíc najednou se probudíme, já jsem vlastně, nejsem tohle tělo, já jsem duchovní duše a hnedka a další. Najednou, Krishna, já vidím Krishnu, on je nejvyšší pán, on mě objímá, on mě líbá. This Krishna consciousness is so nice, I feel so good, I feel like I'm enjoying myself so much. A to Krishna vědomí je tak krásný, já se cítím tak dobře, já si toho úplně užívám. It's not always like that. Není to vždycky tak. There are aspects. Because there's motivations in our heart. There's various attachments. Jsou tam různé motivace v tom srdci, různé připoutanosti. Even frustrating our endeavors to fulfill them in one sense is a mercy. Sorry? Even Krishna sometimes frustrates our endeavor to fulfill those motivations. It's a form of his mercy. A dokonce i Krishna někdy frustruje naše přání, které máme v těch s těmi motivacemi. A to je taky podoba jeho milosti. Very big topic. To je velké téma. But mercy comes in different ways. Do you want to merge into Brahman? A ta milost přichází různými způsoby. Chceš splnout s Brahmanem? Do you want to go to heaven? Chceš jít do nebe? You want to have a kingdom like Dhruva Maharaj? Chceš mít království jako Dhruva Maharája? Do you want to go to Vaikuntha and worship Krishna and reverential devotion? Nebo chceš na Vaikunthu a uctívat Krishnu s bázní a úctou? If we probably want to go to heaven. I don't know. Prabhupada said the problem with some of my disciples is that's what they want. They want to go to heaven. A možná chceme jít do toho nebe. Prabhupada řekl, problém některých žáků je, že oni chcou na ty nebeské planety. Tam si můžou užít hmotných smyslů. A zároveň praktikovat nějakou danou službu, takovou smíchanou Mishra Bhakti. Může se jim povést, že se dostanou skrze toto karma Mishra Bhakti na nebeské planety. Krishna's mercy is to take that motivation away. Ale Krishnova milost je odebrat tu motivaci. Může to nějakou chvilku zabrat, jsme k tomu hodně připoutení. Nakonec ale ta duchovní duše má svou svobodnou volbu. A Prabhupada taky říkal, ta milost je tady, jenom je na vás, abyste si ji vzali. A někdy vidíme milost jako utrpení. Austerity, penance, whatever it may be.
Ať je to odříkání, nějaký utrpení přijde. Various ways. It's not easy for a conditioned soul to see beyond the immediate result in many cases. Pro podmíněnou duši je často velice těžké prohlédnout za tu příčinu toho, proč se mu děje zrovna to a to. It may take some time before those coverings are cleared away. As we said yesterday, Vishaya Charya Seva. No, Vishaya Charya Kabeshu Dahavinam Kabihamahe Yabushi Vindavana. That unless the heart is completely cleansed of all other motivations, we can't enter into it. Vlastně dokud není naše srdce plně očištěno od všech různých motivací vedlejších, tak nemůžeme vstoupit do Vrindavana. Mercy works in different ways. Even karma, in one sense, the Prabhupada says a murderer, for instance, should be hung. And that's actually merciful to hang. A milost funguje různými způsoby. Prabhupada říká, že když je někdo vrah, tak by měl být ve skutečnosti oběšen. A to je milost pro něj. Releasing him of the karma from killing. Uvolní ho od té špatné karmy. And for a thief or criminal, they should be punished accordingly. A ty různí zločinci a tak dále by měli být příslušně potrestáni. To je milost k ním. Now we're meddling with God's mercy. We're trying to meddle with the mercy. Mess around with, trying to change it, My tady teďka jako se snažíme s tou boží milostí to nějak pozměnit a nějakým způsobem s tím děláme zmatky. Introducing our own laws. A zavádíme své vlastní zákony a představy o tom, co znamená milost. Again, you could say it's Krishna's mercy in the sense that that's what you want. He's giving you the opportunity for it too. A Krishna říká, taky vidí, když jako tu danou věc chceme, tak někdy proto dá příležitost. Everything is Krishna's mercy. V jednom smyslu všechno je Krishna's milost. Without Krishna's mercy, nothing exists. Bez Krishnovy milosti nemůže nic existovat. The materialists can't achieve anything without Krishna's mercy. Materialisté taky nemůžou ničeho dosáhnout bez milosti Krishny. Should not be the intention of somebody who, let's say, wants to become God conscious or wants to be Krishna conscious. A to samozřejmě není záměr někoho, kdo se snaží být vědom si Boha, aby bylo naplněny ty materiální přání. It should be hankering, desiring for not some selfish result. Měl by toužit po něčem, ne po nějakém sobeckém výsledku. So the mercy of the Lord will discern according to our desire in that sense. The mercy of the Lord descends according to our desire. Ta milost Pána přichází na základě naší touhy. So when Krishna sees our desires, intent is accordingly, he will reveal himself and reward us accordingly. A když Krishna vidí, že toužíme patřičným způsobem, tak se nám taky příslušným způsobem odvděčí. Hare Krishna. Krishna's mercy that we're experiencing now. A teďka taky zažíváme Krishnovu milost. I mean, in the practical sense of the term, we're sitting here in the association of devotees in front of Krishna, Balaram, Panchatattva, Lord Sringadev, Prabhupada, etc. Že tady sedíme ve společnosti oddaných před Krishna Balarámou, Panchatattvu, Nrsimhadevem, Prabhupádou a tak dále. We're sitting here with the opportunity to practice. We may be in the bhajana kriya beginning stages, not very steady sometimes, but this is the mercy of the Vaishnavas. They're giving us this opportunity to associate with the form of vidya coming in these various ways. Můžeme být na úrovni bhajana kriya nebo jiných začínajících úrovních, můžeme být velice nestálí a tak dále, ale je nám umožněno být na té cestě, mít přístup k té vidii. And to associate with the transcendental sound vibration. Máme příležitost sdružovat se s transcendentálním zvukem. And many other merciful forms of the Lord that are appearing, that we can take advantage of their association. A mnoho dalších forem milosti Pána můžeme využít jejich společnosti. This is the mercy of the pure devotee. So the Lord reveals himself in various ways so we can get that opportunity. Když máme možnost být s oddanými a tak dále, Pán se projevuje různými způsoby, my bychom měli využít těchto příležitostí. Hare Krishna. Hare Krishna. Now it's time for another form of mercy, isn't it?
A teďka je čas na další druh milosti, není to tak? Yes or no? Yes, it is. We don't fast here. We don't fast very often. Yes. I thought maybe you were fasting 24 hours a day. Well, you're chanting, you're fasting most of the day. You probably chant fasting for at least 23 hours a day. Right? Možná by se dalo dělat půstování alespoň 23 hodin denně. One man said to me one time, I'm almost a vegetarian. 23 hours a day I'm a vegetarian. Jako jednou mě někdo řekl, já jsem skoro vegetarián, 23 hodin denně jsem vegetarián. That's 95% of the day I'm a vegetarian. I'm 95% vegetarian. To je 95% dne, jsem 95% I only eat vegetarián. meat 1 hour a day. A jenom hodinu jím maso. I only eat meat 1 hour. I'm 95% vegetarian. Takže 1 hodinu denně jím maso, a takže z 95% jsem vegetarián. You're fasting probably 95% of the day. Takže vy se taky možná postíte 95% dne tady. Pretty austere. To je velice odříkavé. Jenom hodinu jíte. Jai. Šrímad Bhágavatamu ki Jai. Transcendental Prasadam ki Jai. Sankirtan ki Jai.